Dobrý den, dnešní video bude o medailonky vepřové panenky plněné divou, nebo chcete-li, modrým sýrem. Takže já si tady nejdřív tu panenskou lehce odblaním takhle. Když ten nůž se to takhle podpíchne, tak se ten nůž takhle otočí, jakoby ostřím trošku nahoru, aby sundával jenom tu blanku a nikoli to maso. Tak já myslím, že takhle to stačí. No a teď si z toho nakrájím takové medailonky. Tohle ještě taky trošku očistím. Takhle musím postavit. To byl medailonek z té špičky taky. Tak takhle si to srovnám. No a teď si do každého toho medailonku udělám takovou kapsičku. Budu si to dát třeba takhle na talíř. Samozřejmě je dobrý takhle to podržet dlaní ze zhora, abyste se neřízli. Vidíte, teď jsem se píchnul trošku. No a teď si takhle nakrájím takové proužky z té šunky. 1, 2, 3. 4, 5. Šest, sedm jich mám, že jo? 7, jo. Tak. No, naplním to, nebo naplním, nakrájím si kousky nivy. Každý ten kousek jednotlivě takhle zabalím do šunky. Takhle ho vpravím do toho medailonku. No a teď tady mám takhle hop, slaninu. A takhle to zabalím do plátku slaniny. Tak vždycky to přimačknu. No a takhle si to jeden po druhém připravím. Jo, vždycky hezky přimačknout a potom, až to budeme dávat na pánev, tak to musíme vždycky dávat tím spojem dolů do toho tuku rozpáleného. No, ještě tady mám ten poslední. Zase tu slaninku plátek přes to. Lehce přimačknout. No a teď to můžu osolit. Opepřit. A dám si to takhle na talíř a připravím si pánev a budeme opékat. No a teď už tady mám rozpálenou pánev, nebo rozehřátou. Dám tam kousek sádla, ale opravdu ne moc. Ještě to nechám trochu rozpálit. A myslím, že takhle to stačí. No a teď tady mám ty medailonky. Takhle vždycky trošku ještě přimačknu a tím spojem té slaniny je dám dolů.
No a sprutka to opeču z jedné strany, z druhé strany a až to bude opečený, tak to dám na 90 stupňů do trouby asi na půl hodiny. Se na to podívám. Tak takhle se to hezky opejká. No, teď to zase otočím takhle zpátky. No, počkám chvíli a už mám připravenou troubu na těch 90 stupňů, takže řekněme 25 minut, no, tak já jdu do troubu. No a protože mám čas, než se mi ty panenky udělají, takže to dneska pojmeme trošku slavnostněji, já si tady voloubu takhle rajče, který dám do vařící vody. Nechám ho tam tak asi 20 vteřin. Takhle začne už odlupovat, tak si to takhle dám do studené vody. Takhle se to krásně sloupne z toho. My už jsme to dělali, já už nevím při jaký příležitosti, ale už jsme to určitě dělali. Tak, teď to takhle rozkrojím na půl. Vezmu si buď vypichovač nějaký, nebo takhle malou žičku. No a ty jadýrka z toho takhle vyndám. Vždycky takhle proti tomu palci se to vyštípne. No a to pak použijem na ozdobu, na ty medailonky. Jo, takhle. Prostě proti palci, silou nahoru a ono se to krásně takhle vyštípne. Aby se vám to samozřejmě nedostrhalo, ta dužina, tak ono by se to taky snědlo, no ale je to škoda. No. Tak, takhle to mám připravený. No a musím počkat, až se to dělají ty medailonky. Takže po 25 minutách to vypadá takhle, tak já to takhle přendám na nějakou mísu šikovnou. Dám si ji zase do té trouby, ještě, která už je vypnutá, ale aby mi to nevystydlo. No a teď tady mám druhou pánev, takovou malou, abych tam neměl žádný ty kousky. Tak to takhle vyměníme místa s kameramankou. Takhle to předsedím. Promačknu. A naleju do toho takhle trochu smetany. Přidám tam pepř. Tak to bude dobrý. No a
teď to nechám, tu smetanu s tím výpekem pěkně svařit. A jak se ta smetana začne vařit, tak se bude redukovat, jak se říká odborně. No a pak už to ještě ochutnáme a budeme servírovat. Takže vidíte, takhle se to krásně svařilo. Tak já tomu ještě uberu. A hodím tam takhle ohřátá rajčata. No, chviličku počkám a budeme nandávat. Ještě bych to měl ochutnat. Samozřejmě zase záleží, jestli to chcete mít víc pepřový, anebo ne, já myslím, že takhle to úplně stačí. Tak já přenesu to maso a jdem na to. Takže bychom to udělali takhle. To takhle přeliju tou omáčkou, nebo ono to je spíš šťáva než omáčka. Jedno bych mohl nechat bez přelití. Takhle na to dám to rajče. Osypu to petrželkou. Tak, ještě to není hotový. Takhle svému třeba tenhletem. Takhle ho překrojím. Krásný. No vidíte, je to. To se pod těch 100 stupňů do té trouby se to dává proto, aby vám z toho nevytekla ta šťáva. No a tady mimo natáčení kameramanka upekla pár brambor. Takže když už je upekla, tak já tam takhle dám. To jsou takový americký, anebo ty americký spíš ne, to jsou takový ty rumunský nebo nějaký. Takže takhle panenka plněná nivou. Ať vám chutná.